lokomotivy byste na Slovanech teď asi nepoznali. Zbylo z ní totiž jenom torzo, ale nemusíte se bát. O jednu ze svých nejznámějších sportovních hal Plzeň nepřijde. V nejbližší době začnou dělníci s montáží nové nosné konstrukce, která bude kombinovat železobetonové sloupy a ocelové střešní vazníky. Hala také dostane novou střechu a rozvody. Sportovci by se sem mohli vrátit v září letošního roku. Město připravovalo opravu nosné konstrukce haly od roku 2010. Celkové náklady dosáhnou 49 milionů korun. Všichni majitelé řidičských průkazů vydaných v období od 1. ledna 2001 do 30. dubna 2004 by měli teď zbystřit pozornost. Odbor registru vozidel a řidičů plzeňského magistrátu bude totiž do konce letošního roku tyto průkazy vyměňovat. K výměně si přineste fotografii a stávající řidičák, který si ale budete moci ponechat až do výměny. Zhotovení nového průkazu trvá od 2 do 3 týdnů a výměna je bezplatná. Rozhodně byste ji ale neměli nechávat na poslední chvíli. Doubravečtí hasiči dostanou ke svému 130-letému výročí zajímavý dárek. 31. května jim totiž na náměstí Republiky předá starosta městského obvodu Plzeň 4 vlajku. Je to jakoby čestná standarda, která by měla být při všech významných akcích sboru dobrovolných hasičů na čestném místě. Vlajku zdobí vedle znaku obvodu a letopočtu také výšivka svatého Floriána, patrona všech hasičů. Městský obvod Plzeň Doubravka ale myslí i na nejmenší občánky, pro které připravil na Den dětí 1. června zajímavý program v prostoru pěší zóny u nákupního střediska Centrum. Připraveny jsou soutěže o ceny, hudební i divadelní vystoupení, kejklíři i ohňostroj. Rozhodli jsme se, že těm dětem se moc nevěnujeme, v tom denním schonu se na ty děti poměrně zapomíná. Navíc nám hodně omládl městský obvod, takže jsme udělali tuhletu akci. Je to první pilotní ročník a když se zadaří, tak bychom chtěli, aby se tak dělalo každý rok. V Plzni se na různých místech objevily kontejnery, které neslouží ke skladovým účelům, ale kultuře a získávání informací. Najdete v nich například kavárnu, kostel, fotodílnu nebo třeba kino. Jsou úplně všude. Jsou v centru, ale jsou hlavně i na periferiích. Ten důvod bylo ukázat, že kulturní aktivity a program se nemusí a nemají dít jenom v centru a na 2 hodiny, ale že se mají dít i na periferiích města. Cílem je tedy především vrátit život zpět do ulic a přitáhnout pozornost k místům, která jsou neprávem opomíjena. Ta podoba je různá. Jsou to od úplně hrubých surovek, trochu orezlých, jako je třeba tenhle ten, až po kontejnery jsou nějak variabilní, vždycky se přizpůsobuje tomu místu, takže mají různé počty dveří, oken, ten úplně nejlepší bude se tady o kousek dál, to bude ten celoprosklený, který má normální záchod, má sprchu a má skla na všech stranách. V jednom z kontejnerů na Světovaru je možné vyjádřit svůj názor na projekt Evropské hlavní město kultury. Každý, kdo sem přijde, navíc zdarma získá tričko. Celý kontejner slouží jako kukáň Vox Populi, kde očekáváme názory všech Plzeňanů na projekt Evropské hlavní město kultury. Kontejnery se v Plzni zdrží až do 8. června. A u kultury ještě zůstaneme. Blíží se totiž další ročník akce s názvem Den Melíny Mercury. Oproti loňsku ale bude ten letošní jiný, zejména tím, že se neuskuteční jen jeden den, ale hned dva. První z nich se uskuteční 8. června a nabídne bohatý program v podobě akrobatické show a zajímavých hudebních vystoupení. Letos se navíc program přesouvá z americké třídy na náplavku k řece Radbůze. Pro snadnější přístup zde vyrostou i dočasné schody. Druhý den se uskuteční 22. června. V jeho rámci bude možné vypůjčit si lodičku a užít si tu pravou letní pohodu na vodě. V sobotu 11. května patřila Plzeň a její okolí cyklistům. Uskutečnil se totiž tradiční Škoda Bike Marathon. Pro závodníky byly připraveny 3 trasy, o délce 6, 30 a 60 kilometrů. Závodit mohli muži, ženy i rodiče s dětmi. Mezi muži byl na nejdelší trati nakonec s časem 2 hodiny 21 minut nejrychlejší Vladimír Bouška. Mezi ženami se na 30-kilometrové trati vedl nejlépe Veronice Petrové. Do městského archivu, který sídlí v budově plzeňské radnice, chodí zejména badatelé a lidé, kteří se zajímají například o svoji rodovou minulost. S námi se tam teď ale můžete podívat všichni.
Požádali jsme vedoucího archivu města Plzně Adama Skálu, aby nám ukázal ty největší poklady, které archiv uchovává. První z nich je sešit Josefa Kajetána Tyla, který je v archivu uchováván jako součást jeho osobního fondu. Jde o rukopis hry s názvem Fidlovačka, která je nám známá zejména díky písni Kde domov můj, která se stala národní hymnou. Potom tady máme právě něco, co se podařilo nakoupit v poslední době z pozůstalosti malíře Josefa Hodka. Je to jejich rodinná kronika, která byla psaná od roku 1921 do roku 71. Rukopis na ručně dělaném papíru vázaný v kůži, který nese název Všecko a snad přece jen nic, je v podstatě rodinnou kronikou. Najdeme zde Hodkovy ilustrace a plno informací z jeho života. Knihu archivu prodali Hodkovi příbuzní a díky tomu vám ji můžeme ukázat. Ačkoliv vyšla v omezeném nákladu 16 kusů, originálu se nic nevyrovná. Dalším klenotem, který vám ukážeme, je tato zajímavá listina. Je to první listina, která se týká města Plzně. Je to z roku 1307. Latinsky psaný text s prvním otiskem pečetě města je dokumentem, v němž plzeňský měšťan Wolfram Zwinnilinger odkazuje kostelu svatého Bartoloměje pivovar a sladovnu. Listina je nejstarším dokumentem z archivu, který v Plzni v nějaké formě fungoval již od středověku. Dnes jeho funkce spočívá především v archivování písemností z magistrátu a schraňování listin a předmětů, které mají se západočeskou metropolí něco společného. Největší část té práce by mělo být pořádání archiválí, dělání inventárních soupisů nebo teď se to jmenuje manipulační seznam nebo inventářů. Do místností se starými spisy se dostanou pouze zaměstnanci archivu. Každý, kdo sem přijde, si může spisy vyžádat, ale prohlédnout si je může pouze v místnosti badatelny.